Nacházíme se v 6. století po Kristu. České země jsou v úpadku. Různé kmeny neustále usilují o kontrolu nad Českou kotlinou. Hospodářství umírá a lidé ztrácejí naději. Objeví se tu ale nová síla, která by všechny předešlé smetla jedním mocným úderem. Lid, kterému bylo předurčeno se stát dominantní silou celé východní Evropy. Původ Slovanů by se mohl datovat 5000 let zpět, kdy se lovcům a sběračům východní Evropy dostala do rukou technologie vozů a koní, díky které z nenadání mohli překonat rozsáhlé vzdálenosti a zakládat nové osady. Jejich mužská linie se dostala až do vyprahlých plání západní Číny nebo do tropických pralesů Indie, kde budou stát u zrodu první védické kultury. Jejich potomci budou žít pasteveckým způsobem života a stanou se tolerantními na laktózu. Ti, kteří budou obývat nekonečné stepy, se nazývali Skýtové, ze kterých se udělí jejich západní odnož, která bude známá pod názvem Sarmati. A ti, co zůstali v lesích, se možná jmenovali Venéti, kteří měli sídlit na východ od Visly. Nicméně nevíme, jak moc velké území Venétové obývali, a tak lze jen polemizovat. Co je ale podstatné, je, že Slované měli být bojovní a kočovní jako Sarmati, ale také pohostinní a velkorysí jako Venétové. Lze tedy říct, že Slované byli mixem několika předchozích kultur, nacházejících se na pomezí dnešního Běloruska, Polska a Ukrajiny. Mix lesů a stepí, který jen čekal na svoje probuzení. Nezastavitelná horda, která pohltí všechny předešlé kultury od Berlína po Moskvu. Název Slovan pochází od slova, tedy lidé, co rozumí slovům, nebo co umí mluvit. Na rozdíl od pojmenování Němců, které pochází od němoty, tedy němí lidé. V západních zemích existuje nepravdivá představa o tom, že slovo Sláv pochází ze slova slave, tedy že Slované byli otroci. Ačkoliv Slované nikdy otroci nebyli a netvořili větší část otroků než jakékoliv jiné etnikum. A původní latinské slovo sklavus se vyskytuje i v jazycích jako je rumunština, která nemá se slovanskými otroky nic společného. Pohled na slovanský příchod do České kotliny se v současnosti změnil z mírumilovných zemědělců osídlujících opuštěnou zemi na invazivní sílu, která svými počty a dobrou jízdou přemohla kohokoliv, kdo by se jí postavil do cesty. Slované totiž mínili, že je hloupé pro něco tvrdě dřít, když si to můžete vzít silou. Slované se usadí a založí nová hradiště. Od toho se také doba slovanská nazývá dobou hradištní. Dojde k novému zkvétání a rozvoji. Čas klidu je ale krátký. Na Slovany zaútočí kočovní avaři, kteří unášejí slovanské zemědělce, aby pro ně pracovali. Ne vždy byl ale vztah Slovanů a Avarů nepřátelský. Avaři potřebovali Slovany k určité symbióze. Nejen, že jim Slované obstarávali úrodu, ale také tvořili nemalou část jejich armády. Například během obléhání Konstantinopole roku 626. Roku 623 dojde k bitvě mezi Slovany a Avary, ve které bude pomoc jistého frankského kupce Sáma tak moc přelomová, že si ho Slované zvolí za jejich vládce. Sámova říše poté během následujících let porazí Avary, ale není jisté, do jaké míry je připojí do svého území. Mladý slovanský stát tak bude skutečnou velmocí na vzestupu.
Další konflikt nastane roku 631. Za vlády franského krále Dagoberta, když měli být kdesi na území Sámovy říše přepadeni franští obchodníci. Následně na Sámův dvůr přišel králův vyslanec s požadavkem na spravedlivou náhradu za obchodníky, které Sámovi lidé povraždili a za majetek, kterého se protizákonně zmocnili. Sámo odmítl škodu nahradit a chtěl ustanovit soudy pro spory mezi oběma stranami. Poté propukla hádka a následně byl vyslanec vykázán. Frankský král Dagobert na to zareaguje vojenskou výpravou. V jeho řadách měli být také Langobardi a Alamáni, kteří měli plenit pohraniční oblast Sámovy říše. Zatímco hlavní frankský voj měl dobít Sámova hradiště. Na to Sámo spoléhal a tak sjednotil a schoval svoje armády u Vogastisburku. Neexistují žádné informace o velikosti obou armád, ale dalo by se očekávat, že armáda Sámovy říše mohla čítat kolem 15 000. A Franků mohlo být tak kolem 10 až 15 000 také. Ale na rozdíl od Slovanů měli Frankové kvalitnější a těžší zbroj. Frankové se rozhodli dobít Vogastisburg s tečí. Tři dny se Frankové snažili hradiště dobít, a když nevyčerpané Franky třetího dne vyběhly schované zálohy, tak se frankská armáda rozpadla a ti, co nebyli pobiti, prchali o život. Po tomto úspěchu se k Sámově říši přidal kníže lužických Srbů Derván a společně přešli do protiofenzívy na území dnešního Durínska. Tohle všechno víme díky jistému mnichu Fredegarovi, který sepsal dílo Historia Francorum, tedy Historie Franků. Zlatá éra Sámovy říše skončila roku 658, po jeho smrti. Říše jako taková nepřestala existovat, ale spíše se rozdělila mezi jeho 22 synů. Avaři si poté znovu dělali nároky na slovanská území. Jejich expanse však nebude mít dlouhodobého trvání a roku 795 v Avarské říši vypukla občanská válka mezi stoupenci Kagana, tedy chána, a Jugura, nejvyššího kněze. Příčinou této občanské války byla zřejmě neshoda v otázce zaujetí postoje k franské říši, kdy Kagan realisticky prosazoval zaujetí vazalského postavení Avarů vůči mocnějším Frankům, zatímco Jugur toto odmítal, protože by Avaři museli přijmout křest. Obě frakce se vzájemně prakticky zlikvidovaly. V boji padl Kagan i Jugur. Avaři byli poté bez problémů dobiti nejmocnějším frankským králem Karlem Velikým roku 796.
Ze Slovanů se raději stanou poplatníci a minimálně vládnoucí elita začne přijímat křest. V této době se objevují záznamy o knížeti Mojmírovi I., který roku 833 uskutečnil výpravu proti nitranskému knížectví, kterému vládl kníže Pribina. Mojmír se zmocnil nitranského hradiště a Pribina byl nucen uprchnout pod ochranu Franků. Byl však pohanem a Frankové tedy proti Mojmírovi nezasáhli. Spojení moravského a nitranského knížectví pod Mojmírovou vládou se stalo významnou událostí. Formování jednotného moravského státu. Frankská říše se roku 843 rozdělila na 3 království. Jedním z nich bylo království Ludvíka II. Němce, které neustále podnikalo výboje vůči slovanským zemím. A sám Mojmír I. padl v bitvě. Na trůn poté usedá jeho syn Rostislav I. Ludvík považoval Rostislava za svého vazala. Ten však přerušil styky s východofrankskou říší a aby se zbavil západního vlivu, tak nechal vyhnat všechny latinské kněze. Roku 855 podnikl Ludvík trestnou výpravu do území Velké Moravy. Podobně jako Sámo u Vogastisburku, taky Rostislav nechal frankskou armádu vejít do svého území. Nechali obléhat dokonce svoje sídlo a když byli Frankové již unaveni, tak je rozprášil mocným protiútokem. Roku 860 vyslal Rostislav poselstvo k byzantskému císaři, aby poslal učitele, který by prohloubil křesťanskou víru a vzdělal domácí kněží. Byzantský císař vyhověl jeho požadavkům a vyslal na Moravu misi vedenou jedním z tehdy nejvýznamnějších byzantských učenců, Konstantinem a jeho bratrem Metodějem. Ludvík Němec, nespokojen s politickou situací pro něj nepříznivou, v roce 869 zaútočil. Opět se dostal až k Rostislavově pevnosti a opět ji nedobyl. V tomtéž čase papež uznal svatého Metoděje za moravsko-panonského biskupa a tím potvrdil celé úsilí misie i svébytné kulturně politické postavení Velkomoravské říše, ve skutečnosti nezávislé na východofrankské říši. Rostislav pověřil panováním nad nitranským knížectvím svého synovce Svatopluka, který se tak spolu s Rostislavem začal podílet na vládě. Svatopluk ho ale zradil a kvůli svým zájmům se raději spojil s Ludvíkem Němcem a pomohl uvěznit Rostislava. Poté ho nechal Ludvík oslepit a věznit. Nedlouho poté Rostislav roku 870 zemřel. Svatopluk a Metoděj byli také vězněni, protože místo místní šlechty chtěli Frankové dosadit frankské markrabí. Na Moravě došlo k velkému povstání a když Frankové vypustili Svatopluka, aby povstání potlačil v čele jejich vojsk, tak Svatopluk při první příležitosti přeběhl k povstalcům a na nic netušící Franky zahájil překvapivý útok. Roku 874 se podařilo s Franky uzavřít mír. Ačkoliv byla Morava donucena platit poplatky východofrankskému králi, tak se již nemusela svého mocného souseda na nějakou dobu bát. Toho samozřejmě využila a začala expandovat vůči svým zaostalejším slovanským sousedům. Napřed porazí pohanské kmeny jižního Polska. Poté také připojí Čechy a lužické Srby. Velká Morava je tak na konci Svatoplukova života na vrcholu své moci. Než Svatopluk zemřel, vzal do ruky 3 vrbové proutky. Spletl je dohromady a nařídil každému z potomků, aby se pokusili je zlomit. Žádnému se to nepovedlo, pak je rozmotal a tentokrát je synové přelomili snadno. Řekl jim: synové, pokud zůstanete spletení dohromady, tak vás nikdo nezlomí. Budete-li jako osamocené pruty, budete slabí. To se také stalo. 3 synové mezi sebou často soupeřili. Jeden se přiklonil k Bavorsku a proti svému bratru bojoval a dříve moravská území upadala v nemilostiních, nebo se sama odpojila. Do toho přijel další kočovný národ jménem Maďaři, kteří si přivlastní území současného Slovenska. A tak došlo k tisíciletému odloučení Slovenska a Moravy. Velká Morava se poté zcela ztratila z historie, jako oběť několika po sobě jdoucích katastrof, ale na její odkaz navazovala česká knížata, z kterých se nakonec vyvine český národ. Zde se dostáváme ke konci našeho příběhu, kde jsem se snažil vyobrazit málo známé události, které byť vzdáleně souvisely s českými zeměmi.
1000 let po pádu Velké Moravy podnikne Moravské muzeum v Brně genetické testování 340 mužů z Uherského Hradiště, při kterém porovnávali ostatky velkomoravské šlechty se současnými obyvateli. Výsledky prokázaly, že 11 z 340 mužů jsou jejich přímí potomci. Není potom pochyb, že původ absolutní většiny moravského obyvatelstva sahá do dob Velké Moravy a ještě mnohem dále. Z Moravanů se stanou Češi, ale do dnešních dnů si zachovají svoje kroje a svoje tradice.